Tak teď můžete zatleskat. Já vás vítám tady na dalším večeru jedna báseň. Já se vždycky na začátku ptám, jestli je tady někdo poprvé na těch večerech. To vždycky je taková otázka a dneska celkem dost. Ale vidím tady některý pravidelný diváky stálí, co nevynechají v podstatě skoro ani jeden večer. Tak proto jsou tady poprvé, trošku vysvětlím, o co jde, protože někdo třeba v tom programu trošku špatně pochopí a čeká něco jiného. I když je o tom velice teda názorně obsáno. Večer jedna báseň je takový pořad, který jsem si vymyslel, protože odjakživa mám rád poezii a rád ji čtu a rád si o ní povídám. Tak jsem si vymyslel takový pořad, kam se zvu hosty, lidi, co mám rád, co mě zajímají, a povídám si s nimi právě o poezii. Protože mám takovou teorii, že každýho zajímavého člověka ta poezie v životě nějak ovlivňuje a utváří, takže se mu chodí hosté, co čtou své oblíbené básně a z toho vyplývají hovory o těch básních a o životě. No a dneska přijali moje pozvání herečka Veronika Kubařová a herec a hudebník Martin Zbrože. Tak to jsou moji dnešní hosté. Já ještě teda, jak jsem mluvil o těch divácích, musím přivítat ty pravidelní diváky. Takže vítám tady jako u pana Krauze, pan Bodvárka. My máme pana Růžičku. Vítáme pana Růžičku. Už jsem nevynechal v podstatě ani jeden pořad, kromě jednoho, předloni myslím v září vynechal, to měl covid, o kterém se nevěděl, jestli je covid, jo, pane Bodvárka, to nebylo potvrzený, ale měl zápal plic a nevěděl, takže ležel doma měsíc. Máte potvrzení na ten zápal plic? To už je dávno, ale... A tady najdu ukázku. Pan Bodvárka byl tenkrát nemocný a vynechal, jinak je tady pokaždý pan Růžička. Tak, takže jsme přivítali pravidelného diváka a teď tedy k tým hostům. Já vždycky na začátku tohle pořadu taková otázka. Ona je taková opravdu až jako taková nečekaná, říká Martin, správně nečekaná otázka, ale je to takovou tradicí, tak já ji začnu a obrátím se první na dámu, takže na Veroniku. A je to otázka, jaký je tvůj vztah k poezii? No tak to jsme. Že jsi začala číst, že jsi začala vnímat a jak tě ovlivňuje v životě. No, úplně to bude mikrofon, nebo zkus bez mikrofonu. Zajímavá otázka, proč jsme poezie, no, mě poezie provází tak nějak od malička. Mám pocit, že vlastně každýho už od nějakých říkanek prostě v čítance ty verše se nějak člověku melou v hlavě. A pak jsem začala chodit na dramaťák a tak nějak logicky jsem byla přihlašovaná na recitační soutěže, kde jsem recitovala básně. Ale myslím si, že jsem tenkrát tomu ještě nevěnovala takovou pozornost, že jsem to vnímala fakt jako veršovánky, že jsem tomu nedávala žádnou hloubku. A mám pocit, že paradoxně se k té poezii dostávám úplně nejvíc, až poslední roky. Vlastně, až s nějakýma mýma hlubokýma vztahma, kdy já mám i přetlak. Chápu to tak, že až v těch posledních letech chystáš tu poezii takhle. Jo. Že později teda ještě. Chytám a chystám. Jakože i to, že ji jako já sama produkuju, že jako vlastně ze mě lezou nějaký verše, myslím, že vytváří to, že jsem schopná vlastně číst v těch verších to, co v nich je. A třeba i teď tady máme představení, v Davidském divadle představení Terapie, který je taková sloučenina vlastně pohybu, hudby, veršů právě a i činohry, je to taková trest dohromady všeho. A bylo vlastně zajímavé se toho dotknout, jak je vlastně, jak ta poezie je něčím opravdu strašně osobní a člověka tak zvláštně obnažuje, že i pro nás herci, který jsme zvykli na všechno možné, najednou říkat ty básně, i pro ty třeba zkušenější moje kolegy, bylo vlastně nějakým způsobem komplikovaný nebo až jako za hranou nějakých osobních věcí, i když to nebyly třeba jejich osobní příběhy, byly to cizí básně, ale vlastně říkat ty verše a nebejt patetický, zároveň se ponořit do toho velkého pocitu, který to někdy obsahuje, je prostě těžký. A pojďte si říct nějaký, jenom nenapadlo, kdo byl na tom nejhůř? A já se zeptám, mě zaujalo to, protože to jsi vlastně říkal, když jsem šel do toho pořadu, když jsi začala ty básně psát vlastně až pozdě, že jsi napsala v tom věku těch 15 letech. Nepsala, no, nepsala. Až fakt teď, myslím, že úplně nejvíc,
Nejvíc opravdu až teď, co jsem třeba se svým současným manželem, tak jednak náš vztah začal tím, že jsme se začali psát básně. Dívám, tady dneska nepřečtu, protože jsou hodně osobní, ale na to mě vlastně, na to mě trochu zbalil vlastně, na ty básničky. Tak ty čále, hoříme z vědavostí. No, tak to hoříme. Možná půl tomu jsem Martin přišel, když jsem to dozvěděl, jako básek. Ne, ale některý básek si přinesl. Některý se přinesla, ale ty právě bohužel už neplynou z té zamilovanosti, ale většinou z té naštvanosti. To jsou taky předrozvodový. Ale fakt, já to říkám básně zlé. A pramení většinou je píšu, když má on předpremiéru, on je režisér. A já jsem frustrovaná, že se nevěnuje mně, ale věnuje se těm postavám a té hře. Tak z té frustrace potom ten únik jsou ty verše pro mě. Ale aspoň taková nějaká zlá báseň by mohla být přečtená. Jo, zlá báseň, zlý básně mám. Ty mám, to se nebojím říkat. To se pak tomu dostaneme, no. Ale líbí se mi, jak se to vlastně u tebe prolíná, ta poezie s tím divadlem, že vlastně v té domácnosti ty básně píše, když se blíží nějaká premiéra a manžel se věnuje postavám. Jo, je to tak, no. Tak. Nebo v klubu potom, když se věnuje herečkám a já sedím někde u stolu, tak. To se teď možná teda se těšíme na tu vlastní poezii nejvíc asi. Možná bychom mohli dneska číst jenom to. Možná tady přeskočíme všechny ty nezvalé a půjdeme na Kubasku. Teďka stejná otázka, Martina, na tebe. Jaký je tvůj vztah poezii? Já jsem tuhle otázku opravdu nečekal. Tím pádem na to nejsem vůbec připraven. Tak můžu se tě zeptat tady v pořadu o poezii, jaké je to tak proze třeba, že? I to je možné. Nebo k literatuře faktu. No, ale něco o té poezii řeknu, jo, když už tady jsem a ty se mě ptáš, hezky Lukáši, no tak já jsem tak jako, jaký můj vztah k poezii ještě, abych to jako, tak musím to hledat teď v těch svých pocitech, ale myslím si, že to souvisí s tím, že vůbec mám rád poetiku jako takovou, jo, poetický, já nevím, dopisy, že jo, poetický pohledy, poetické vyprávění, poetický jenom jako pocit, jako, nebo prostě nálada. No a s tím se snoubí jako poezie. Já si myslím, že přesně to jsou ty nálady, ve kterých ty básníci jako sednou a jdou do toho, že jo, no. Takže jako tím to mě baví, jako no. Ten svět vidět jako v poetických barvách. Oni to jsou fakt obrazy, že jo, jako no. Krásný, který mám pocit, že člověk fakt, no ne, asi ne, asi někdo dřív, ale já jsem je schopná vidět až teď. A i na tom jevišti vlastně, jak je teď vytváříme v tom představení, tak mi dochází, jak vlastně ty obrazy v tom životě jsou důležitý pro mě. Tyhle ty obrazy ve vzduchu, ty neuchopitelné. Jo, tak někdo, každý dozrává poezii, že jo, různě. A Martin, ještě se zeptám, protože když jsi třeba ty básně začal číst, jestli jsi třeba v pubertě básně, což je takový to období, kde se hodně čte poezie. Lukáši, tak ty se mě ptáš už takhle na tělo, jako na pubertu a tak. Tak je to tady častý, spousta tady má jako hostů takový jako z té doby, že jo, že začali tak bude tam milovanosti číst básně, což Veronika v té době nečetla, tak? Manželství. Přišla puberta, manželství. Jo. Jako jestli přišly nějaké básničky. Nějaké básničky i jako ode mě snad se tak jako taky něco někdy vyskytlo na nějakým papíře nebo tak. Ale ne, nešel jsem do toho tak úplně, protože já mám ten, mně se stala taková věc, že asi ve 13 letech, jo, ty roky, jsem potkal Jadu Duška, my jsme se potkali, on jemu byl 15, 13, my jsme se potkali na jezu, na Sázavě a on právě tehdy, on byl takový jako hodně, jeho rodiče pracovali v semaforu, tehdejším, ten semafor byl jako tehdy úžasný ještě na tom Václaváku a on měl ty texty od toho Jirky Suchýho a sám psal právě básničky, takže já jsem se ani ne... My jsme se takhle jako doplňovali, že se jako bavili a on byl ten jako vlastně textař, básník, já byl spíš ten muzikant. Takže jeho básničky byly vlastně moje puberta. No a vlastně vzniklo i to, že nějaký vznikaly písničky jako mezi námi. No. Což já musím teda říct, že nevím, jestli tím začít nebo ne, ale jako já si do dneška vzpomínám na jeho
první básničku. A to je hezký, tím to by se dalo začít. Jo. Jeho první básničku úplně právě v 15, kterou napsal v 15 letech. Jo. A mně se strašně jako líbí do dneška, tehdy se mi líbila, vznikla dokonce písnička, jo, tu vám taky můžu zaspívat. Jo. Takže si vyber, ale já to možná nejdřív řeknu. Tak to řekni a potom druhý půlce zaspíváme. A třeba v to druhý půlce zaspíváme, schválně, jestli si toho někdo všimne. Abychom měli zažili obě verze. Tak Jarda Dušek napsal v asi 15 letech svou první básničku, která se jmenuje Směšný pláč. Ležím teď v trávě a pláču. Má první láska odešla. Slzy kapou na malýho brouka, který se mi směje. A já pláču. Jo, takhle ještě tam je, ještě jinak. Už jsem dlouho neříkal. Ležím teď v trávě a pláču, má první láska odešla. Řekl jsem jí, jdi, a ona šla. Slzy kapou na malýho brouka, který se mi směje. A já pláču. Teď kolem proběh smějící se pes. A já pláču. V tom mě něco něžně ťuklo do hlavy. Kouk jsem se vzhůru. Plakala oblaka. Fakt, nepršelo. Oblaka plakala. A já se smál. Tak to je zpívání Martina Zbroška pod vlivem Jardy Duška. To může vypadat, když je někdo pod vlivem. No. No, tak je to zajímavý, protože většinou lidé třeba říkají, že četli pubertě Václava Hraběte třeba, že jo. Jardu Duška, to je vlastně originální. Jo, tak my jsme si zpívali ty písničky toho Suchýho a takhle, a do toho on právě začal jako takhle psát. A ještě další jako písničku vám zaspívám, nebo zkusím zaspívat, jestli si na to vzpomenu. A to je taková trošku už jako je v tom cítit ten Suchý, jo, třeba, jak se to jmenuje, Margita se jmenuje ta písnička. Jo. Modré oči, světlé vlasy a v obočí běha krásy ukryta. To je děvče, které v lese potkal jsem a jmenuje se Margita. Stvoření to miluji, něčeho však lituji, nejsem sám. Jeden chlapec jménem Petr už mi pro ní na trh svetr prát se mám. Tak na mezi u ovsa spráskal jsem ho jako psa, já se mám. Jenže Petr leží v nemocnici ošetřován Margitou a já sedím ve pivnici hlavu v dlaních ukrytou. Jsem zas. To je hezký, já se tady odlučím na Veroniku a podíváme se na ten tvůj první výběr, na toho prvního oblíbeného básníka, co si přinesla. Po čem by se teďka sáhla po Duškovi, jak bys vycítila náladu? No, náladu bych spíš tak jako otočila k tomu mýmu začátku. A já jsem tady našla, já jsem ti poprosila o prvéra, kterýho jsem neměla doma. Našla jsem tady v té sbírce právě báseň, kterou jsem říkala na té recitační soutěži kdysi dávno. Tak jako, že bych se k ní vrátila. Já jsem si ji tady nalistovala a ani jsem si ji nepřečetla. Takže to bude takový fakt jako panenský čtení dnešního večera, jo? Návrat někam daleko. Tak co to třeba? No. Souhlasíte? Picassova procházka. Já jsem chtěl říct, že my souhlasíme samozřejmě, protože panenské čtení nás zaujalo. Jo. Jsem doufala, že aspoň to má co zaujalo. Já to můžu klidně bez toho čtení, ale... Jo, tak to nevím, pojmem. Dobře, já to zkusím přečíst. Na pěkném kulatém talíři ze skutečného porcelánu leží jablko. A před ním se malíř skutečnosti marně snaží namalovat skutečné jablko, jenomže jablko si nedá poroučet, má vlastní názor, chce ho říci a zná pár triků jako kouzelníci. A jablko se otáčí a krouží, potouchle víří po talíři, zlehýnka bez hnutí a jako baron Dvořák převlečený za plynový hořák, protože ho k dovršení smůly chtěli portrétovat proti jeho vůli, jablko na doby mění své podoby. A malíř skutečnosti skutečně už tuší, že jablko je proti němu celou duší. A jako chudák,
jako nejnuznější žebrák, vydaný náhle na pospas dobročinnému spolku dobrotivých občanů, nechválně proslulému spolku nemilosrdnému ve svém milosrdenství, nešťastný malíř skutečnosti má náhle pocit, že je obětí strašlivé hordy myšlenek a nápadů. A jablko mu připomíná jabloň z ráje. S jablky poznání jež vyznání Evu a Adama a jeho ohryzek kanadské renety, jablka Hesperidek, i konsekvence Paridova soudu, prvotní hřích, i prvobytné umění, Viléma Tella zkuší, i základ Newtona zboulí na hlavě, tisíckrát vyznamenaného na výstavě ve světové gravitace. A malíři jde z toho hlava kolem, jako by se opil alkoholem a ztratí z očí jablko a usne. Už je v limbu. Právě v tu chvíli Picasso, který jde okolo a s jiskrou ve zraku, jde od zázraku k zázraku, uvidí talíř, jablko a malíře jenž spí. Malovat jablko, jaký nápad, říká si Picasso. Sní jablko a jablko mu řekne díky. A Picasso se usměje, rozbije talíř a jde pryč. A malíř, náhle vytržený ze sna, jako zub z dásně, sám před svým obrazem si říká dost. A mezi střepy nachází děsivá jadírka, z nichž klíčí skutečnost. Já myslím, že tady na začátek to vlastně všechno krásně navazuje, protože to navazuje o tom, co řekl Martin na začátku, jak má tu poezii, tu poetiku. Tu poetiku vlastně, že? To je krásná báseň. To je zvláštní, to je jiný překlad, než jsem měla já. No, těch překladů několik. No jasně, a já si nepamatuju teď bohužel, teda, který jsem tenkrát říkala, ale je to pro mě vlastně jiná báseň, to jsem teď zjistila. Že jsem to v tom sama lovila, co se vlastně tím říká. Jak ten překladatel, no nic, všichni víme, právě, že to ovlivňuje to dílo, ale jenom, že mě to vlastně překvapilo teď úplně hmatatelně, jak je to jiný. Já jsem to z toho cítil, to bylo to panenský. Jo. Ale to já, když jsem to řekla, tak mi to ještě nedošlo, já jsem si jenom přehlédl. Já jsem mě to docházelo. Ty jsi cítil to líp, než já. Já jsem přesil se ten třes. Já bych jenom řekl překladu takovou věc, kterou já tady jako jsem párkrát říkal, protože já jsem taky třeba překládal poezii. A překládal jsem tak, že jsem třeba bylo 18, pozor, překládal jsem tak, že jsem samozřejmě zjistil, že od jedné básně, když tak tam zatím nejde další básně, to bychom od něj přečetli, bychom to dlouho nečetli. A já jenom řeknu, jo, jsem se totiž zjistil, jak je hodně těch překladů, tak každý je trošku liší a je to vždycky jako variace na to samý. Jo. Takže já jsem zažil od Apollinéra báseň, jedný kněze bylo, taky nás jmenuje Trojhvězdí, můžu příště to třeba přinesu a ukážu přímo tu metodu, jo. Ano, tam ta básně byla v 10 překladech. Jo. Ocej, frta, žáčka, prostě různý překlady a já jsem si napsal svůj vlastní překlad, jsem vytvořil další variaci na to. V tom jednom bylo pod mostem se valí Séna, pod mostem Séna teče, Séna své proudy valí, tak já jsem třeba napsal pod mostem řeka se vyne. A takhle jsem napsal překlad celý tý básně. Ani by jsem znal jediný z toho cizího jazyka. Musel jsem nastudovat všechny dostupné překlady a pak jsem mohl variaci. Když to vydáváte, budou lidi chodit. No. Máte ty překlady toho Seiferta? Ano, pak by byla Veronika zmatená, ten překlad jsem ještě nečetla. A to je chyták taky na Mladý herci v divadle. Děláme Tyla. Jo, a jaký překlad? Kajetánovej. Kajetánovej, samozřejmě. To je nejlepší. Od Shakespeare, že? Jo, přesně. Tak tady jsem našla jednu, jo, ještě. Já mám ráda krátký básně. Já mám prostě ráda, když to dokáže vystihnout ten obraz velmi rychle a přesně. To mě baví. A tady je jedna taková krásná. Jak sníte? Barevně táže se estetik, ten znalec krás. Indián opáčí. A jak bych měl snít podle vás? To jsou samozřejmě nejlepší haiku, který tady taky často čteme a možná nějakou dneska přečteme, ale tady mám knížku haiku od Jacka Kerouaka, ale nemůžu ji teď tady najít na stole. A já to ještě možná proložím, jestli se obrátím na Martina, protože tohle je vlastně ze sbírky slova, že jo?
A já ji tady mám celou, to je ona vlastně u nás jednou vyšla celá, jako ne výbor, ale celá, a přečtu tím taky ještě jednu básničku, jmenuje se Vznešené rody. Ludvík první, Ludvík druhý, Ludvík třetí, Ludvík čtvrtý, Ludvík pátý, Ludvík šestý, Ludvík sedmý, Ludvík osmý, Ludvík devátý, Ludvík desátý, přezdívaný Hašteřivý, Ludvík jedenáctý, Ludvík dvanáctý, Ludvík třináctý, Ludvík čtrnáctý, Ludvík patnáctý, Ludvík šestnáctý a Ludvík osmnáctý a dál už nikdo. Co to je za tyhle ty lidi, co nedovedou pořádně počítat aspoň do 20. Není to zase tvůj překlad? No to nevím, jak bych přeložil. To už možná ani nejde přeložit. Ludvík první, Ludvík jedna. Ludvík dva. Možná byl můj překlad. Přezdívaný štvářivý. No já ještě z nich doplně, než se posuneš dál, tak jak právě Veronika řekla o těch krátkých básničkách, jo, že to radost, když to postihne jako no. Ten moment, jo, tak jsem si vzpomněl na svou básničku, jo. Jestli teda bych, jako taky je to krátký, takže nebudu tím zdržovat, a váže se to taky k té Sázavě, kde jsme byli s tím Jardou Duškem, a tam jsme měli takovou partu, takže jsme nebyli jenom chlapi, ale i mezi náma děvčata byla. A mezi těmi děvčaty byla jedna kamarádka Tereska. A ta nějak, ne, že by to bylo tím, že byla naše kamarádka, ale brzo otěhotněla. A bylo to jako, bylo to najednou prostě ten, najednou se ten, jak to znáte, ta parta, jo, mladých jako lidí vlastně se dostalo do takového vlastně zvláštního okamžiku, najednou to bylo takový romantický. Jo. Já jsem myslel, že řekneš, najdou parta podezřívavě po sobě pokukovala. To taky, ale to asi. Ona měla, její rodiče, nebo ona měla chatu takhle na kopci, jo, já takhle dole někde, tady byla řeka, a přes řeku Dušek, přesně, my máme ty chaty fakt přesně naproti sobě, jo. To je šílený. Naši dědové postavili naproti sobě, takže my jsme se takhle potkali. No ale nicméně, když začalo pršet, to bylo, vždycky jsme tam byli celý léto, protože to bylo nádherný, nebo je, a když začalo pršet, tak všichni odjeli pryč, jo. Jako, jo, třeba najednou týden, znáte to, když týden začne pršet. Jo. A to je ta poezie. Jo. Tak já, jako houslista, tak ráno, že jo, sám v té chatě, nějak jsem a začnu si cvičit na housle, prostě nějakou déšť, jako řeka, jo. A teď já hraju, teď si do toho položím najednou ťuk, na okýnko, což jsem absolutně, jsem se lék, jo, protože člověk do toho zabraný a tam, ten přibrdlej ksich toho Jardy. On musel přes tu řeku v tom dešti, přišel a nikdo tam nebyl, jenom my jsme se... A teď jsme si řekli, jako, tak jsme chvíli, jako, až jsme jenom gestikulovali, nechtěli jsme rušit tu atmosféru. A pak jsme si kejvli na sebe a šli jsme a putovali jsme v tom dešti nahoru za tou kamarádkou Terezou, která byla těhotná. Jo, a tam jsme pak trávili s ní. Celé odpoledne. Úžasný, fakt tam nikdo nebyl, tak jsme takhle, jako, takhle žili. A v tomhle s tím poetikou se váže ta krátká básnička. Takže, já i teď řeknu, jo. Co je to ticho? Co je to čas? Veliké břicho. Budoucnost krás. Jo, je to tam. No, já vlastně teďka zase musím u tebe, i když bych se teďka jako přihlásil Veronice, ale chtělo by to, abys teďka ty přečet nějakého toho básníka. Teďka kromě Duška a Pepe. Jo, tak to bude. To je další odpověď na tvoji první otázku, že
přátelé, já jsem si chystal tuhle studii, já jsem to, on mě zavolal, Lukáš, jestli bych teda nechtěl se zúčastnit takového večera o té poezii a něco tady přečíst a tak. A já jsem si říkal, on nic neví, já mu to řeknu až tam. A teď k tomu dochází. Já všechny ty básničky v těch knihách mají hodně malá písmenka. Jo. Všechny. Já si vždycky vezmu brýle, jo, a snažím se to číst a stejně blbě vidím. Jo. Chtěl jsem říct, jako já jsem si říkal, to bude velká legrace. A kromě toho, já jsem levák, já jsem jako levoruký, nevím, jestli si to váže k tomu, ale mám trošku dyslekci na to čtení. Takže moje čtení bude spíš velká klaunérie než čtení. Jo. Ale, tak to jsem jenom ti chtěl říct, to je ta pravda, kterou jsem ti chtěl sdělit. A uvidíte, že si to nevymýšlím. a něco přečtu. Ale já totiž... To musím říct, to se mi líbí, a ten se přepravil, to se přenesl totiž. Ano. Já jsem, mě padla do ruky zrovna tato knížka, jako v to období, kdy mi Lukáš zavolal, a já jsem si říkal, to je F.X. Šalda o poezii, jo. A ten Šalda, já nevím, co, kdo všechno, co o něm víte, ale to je pokladnice té studnice. To byl kritik, úžasný literární kritik prostě 30. let, že jo. Ale to je neskutečná autorita všeho míra, jo. Takže když on něco napsal nebo pronesl, tak to prostě... Ale jakým způsobem, jo, to je neskutečné. Takže já třeba bych rád přečet z toho něco vůbec, co on napsal, jo, jako v té době, a já to zkusím teda číst. A klidně se smějte, protože já tam budu zřejmě se přeříkávat a tak. Nevadí mi to, jsem na to zvyklý, dětem jsem četl, vždycky z toho měli záchvat i smíchu, když jsem pak se opravoval, co jsem chtěl říct, a takže já už jsem zvyklý na to. On co napsal třeba pan Šalda o Jiřím Volkrovi, jo. Není to Johnny Volker, ale Jiří, děkuju za to. Já jsem to taky zkoušel. Tak už to začíná. Tvorbou Jiřího Volkra dějstvuje se před našimi zraky typický děj básnický. Typický. A právě proto na výsost řídký a vzácný. Obroda a obnova světa a života. Děj, který se odehrává jen několikrát za století versakrum. Tvořivosti básnické. Prosím vás, moje čtení, já jako, to je právě tím, že já blbě vidím, tak ono to vypadá jako patetický, jo. Takže neberte to tak, nemyslím to tak, nechci být úplně patetický, ale mám tam pauzy, jo. Než přišel on, to mě to úplně fascinovalo, ležel svět před zraky jeho generace bezmála mrtvý, starý, okoralý, stuhlý, sedlých a pevných tvarů, rozškatulkovaný v pojmy, zákony, konvence, samá hrana, hranice, mez, obmezení, to je krásný slovo, že ještě obmezení, tlak a útisk. Přišel Volker a hle, pod jeho zrakem jihne hned kapalní, pod jeho zrakem jihne hned kapalní, teče a plyne všecko pod dotykem jeho kouzelné hůlky vře, kypí a šumí, co to je tady? Plane a tryská. Sám vítr a žár,
Sama výheň. Děkuju, konečně. Sama výheň a závlava. To je, víte, já se snažím celý život jako být vtipnej. A tohle mě baví nejvíc, protože já vůbec nechci být vtipnej, ale je to fakt sám. Z mrtvých věcí stávají se naraz ohniska a vývařiska světla, něhy, milosti. Pojď se mnou číst, jo? Lásky. Ty boží a... Přetavují starý a pevný tvar. Jo, ty jdeš, aha. Já myslím, že jdeš na záchod. Ano, klidně odcházím. Myslím, že jdeš pryč už. Když on to dočte, tak já se... Klidně odcházejte. Berte si v baru, co chcete. Takže ty boží a přetavují starý a pevný tvar ve výlev a vlnu... Já jsem to teďka stejně jak ty, jak jsem mě na těm nakazil. Pojď. A měl jsem to kolovat. Kadeřené jezero takových teplých polipků je jeho první kniha. Tak já myslím, že takhle tak můžeme to asi na ukázku. Musím z toho udělat výtek, dopracovat stránek a já samozřejmě jako vystudovaný knihovník vím, co je to výtek, Martin. Moment, počkej. Le, takový kouzelný zrak vlastnil Jiří Wolter. Ano, tady ještě to ještě může pokračovat výtek. Právě proto byl básník tvůrce, takový zvuk, zrak. Vlastně, zrak. Takový zrak vlastně před ním Shelley a Walt Whitman a budou vlastně ti až do skonání světa. Co tady je? Všichni tvůrcové básničtí. Přátelé, mrzí mě to, že musíte poslouchat. Já jsem rád. Moje koktání, ale to jsou neskutečné slova tohoto. Já jsem rád, že si připomněl takový šaldu, protože ať je to pořád o poezii, my jsme tady o něm nikdy nemluvili, což je ostuda. A ty z ho se, Martin, konečně přivez ať ty šaldu, bohužel v tomto podání. To nesnižuje jeho genia. Já jsem rád, já dělám, co můžu a on to ví. Tím jsme udělali okýnka, my se k němu vrátíme ještě, protože to je dneska takový průvodce po dnešní básnití a přečteme Volkratera. Tím bychom se navázali. Jo. Jsi se tím chtěl navázat, no, že přečteme Volkratera. No musím přečít něco od Volkra, nebo někdo z nás, jako, protože jak vidím, jsou to zase malá. Ale hele, to je balada docela dlouhá. Znáte baladu o námořníkovi? Znáte ji? To je neskutečný, já jenom jakože, nevím, jestli to, možná, že mi, já to zkusím přečíst, když to půjde, tak budem číst, když ne, tak mě přeruším, ale jenom si říct, že to je prostě, víte, kdy zemřel, kolik mu bylo, Jiřímu, 24, jo. A on prostě v těch básních má takovou geniální vyzrálost, prostě to je neskutečné. Já jsem si našla, on si sepsal ten epitaf svůj, že jo? Ten je asi strašně známý, ale mě to, je tady někdo, kdo ho nezná? Ne, všichni ho znají. Ne. Když jsme ho znali, což tak není. Mně přijde jednak fascinující, že si někdo napíše sám to, co chce mít prostě na hlavě. A to, co o sobě napsal vlastně, mně přijde tak... A to teď přečti. Zde leží Jiří Wolter. Básník, jež miloval svět a pro spravedlnost jeho chtěl se být, dřív však, než mohl srdce své k boji vytasit, zemřel mlád, 24 let. No, prostě. To on si tohle to... On si to sám napsal. A já už... Když miloval svět, mě to úplně dojímá, to je krásný. A je to musí být pěkná náhoda, že vlastně oba tady přinesli jako svýho oblíbeného básníka Jiřího Wolkera. Ty se ho vlastně aniž bychom to tušili, takže oba. Což vlastně zase připomínal tu panenskost mezi námi. Ano. A ještě řeknu epitaf, jsem se vzpomněl na epitaf Egona Bondyho, kterýho tady taky často čteme, který se vlastně jménem jmenoval Zbyněk Fischer, na co byl svůj epitaf. Na život a smrt se vyser, tady leží Zbyněk Fischer. A epitaf Charlesa Bukovského na hrobě, když ho taky tady často čteme, tak je Don't try, nesnaž se. Pardon. No.
chceš pokračovat ještě ne? Přečti teďka, tam přešlo o epitafu baladě o námoře. Já to zkusím, jo, kam se dostanem, když se někam nedostanem, tak já to nějak vyprávím. Já takhle to podě, já udělám výtah, já ho. Nebudu si dělat věcí školy. Možná Veronika byt mohla číst. Můžete to říct nahlas? Divák, není tady nějaký divák, co by chtěl, co toho napodobí? Který by tady si chtěl přečíst nějakou báseň, nějaký kala. Nebo říct? Já to si říkám. Je to pravda. Nějaký divák ještě mohl přijít sem a recitovat, že by to zachránil někdo. Pakliže není, v tom případě já čtu. Martin, čtě Wolfra. Ne, zkusíme to, jo. Je to, však je tady Veronika, jo, prostě o tom, je to Wolfra. O tom, co ten, když tak samozřejmě, jo. Mě pomožte, zachraňte mě. Zachraňte je. Potom, co ten Šalda, jako když se, tak já jsem si říkal, no to je fakt síla po těch slovech jeho. Takže balada o námořníkovi, o námořníku. Bez konců širé moře je, jde vlna za vlnou. Hrob jedné vlny, druhé je zelenou kolébkou. Kdo první vlnu vytvořil, ten stvořil také poslední. Hlubinou srdce vychře zní. Bůh, staň nade mnou. Polibně, Evo, ještě jedenkrát. A pak buď s Bohem na stokrát. Opatruj v očích lásku a krbu mého klid. Já jsem tvůj muž a námořník a musím odejít. Jak tak je slabě srdce mé. Ach, Mikuláši, muži můj, dřív zemře, než se sejdeme. Na moře nejeď a u mne stůj. Nejsou to ani i tři neděle, co prstem nám dali v kostele a už ode mne odcházíš, cože? Co prstem? Ano. Co je právě ta legrace? Co by asi dávali prstem? No nic, asi Jiří Walker by nebyl rád. Co prstem nám dali v kostele? Nevím, jestli to doposlechneme ve správným naladění. A už ode mne odcházíš v cizí zem. Jo, takže ještě jednou, Co sama to počnu s prstenem. No tak, kudy se už, ano. Na srdce nasaď prstem ten, on to nedá pokoj s tím prstínek jednosti a láskou svou každou noc i den jej za mě pohosti. Jo, pohosti. Jasně, už jsme to pochopili. Dřív než se nadáš, jak jarní bouř, se k tobě slyším ty vzdechy tady. Tak vážně, jo. Dřív než se nadáš, jak jarní bouř, se k tobě přiženu, pak k srdci tvému přilehnu, jak kámen k prstenu. Bez tebe prsten věrností, jak led je, nehřeje. Bez tebe pro mě samotnu noc každá oheň je. Oheň se s ledem nesnáší a já mám 20 let. Sotva si lípat mě naučil, líbáš mě naposled. To vše je ženský blud a tlach. To vše přemůže zvyk. By žena mohla šťastná být, plout musí námořník. K polibku dům se nestaví a chléb se nerodí. Proto dnes musím, jak dřív, sloužiti na lodi. Mikuláši, nuž s Bohem buď. Já neodmlouvám už. Na památku si sebou vem zde ocelový nůž. Ve městě jsem jej kropila a srdce na něj věřila, abys musel si vzpomněti, až chléb budeš v cizině krájeti. Děkuji, ženo. Snad i já dar tobě přivezu. Teď domů běž a na noc psa odpoutej z řetězu. Tak jako dům náš pevna buď, tak jako pes náš věrna buď a věz, že mám tě rád. Hned ten, kdo nejvíc miluje, dovede s Bohem dát. Ten, kdo nejvíc miluje,
dovede s Bohem dát. Čas jako vodu, voda utíká, pardon, čas jako moře je, po širém moři pluje loď do San Francisca, Bombaje, do San Francisca z Bombaje. Aha. A potom ještě dál. Svět místo ženy Mikuláš, svět místo ženy Mikuláš, kol pas objímal. Posem, Veroniko, prosím tě. Mně se to sjíždí všechno. Svět místo ženy objímal a zpíval vesele, protože v srdci lásku měl a u srdce nůž z ocele. U srdce... Nožík. Nožík. U srdce nožík z ocele. No, předáme. No. Já budu otvírat pusu a ty nežíš. Dabin, dobře. Ty tu básen taky dochutnáme. Já úplně, já ji jako neznám, jo, takže s patronem se to nebude ještě horší. Ne, nebude, nebude. Lidi řeknou tě, nebude. Dobře, lidi si řekne. U srdce nožík z ocele. Můžete odcházet. A na kormidle pěst. Každou noc řídil paroloď, bezpečně podle hvězd. První rok všechny hvězdy zřel, již na nebesích žhnou. Druhý rok viděl méně jich, třetí rok jedinou. Jediná hvězda na nebi, všech sílů přijímá hvězd. Spí pod ní tiše bílý dům a v domě žena jest. Mikuláš k hvězdě pohlíží, loď za ní pouští vled. Kdyby jsi hvězdo pohasla, zhas by mi celý svět. V přístavní krčmi v Marseji každému sklenku nalejí. Děvčata černou svatozář okolo očí tu mají. Každému hostu na klín nasedají a při skleničce skleněné všechny jsou za frank. Jen jedna ne. Okolo stěžnů noc se tmí. Mikuláš vstoupil do krčmy. Holahou, děvčata, nalejte mi. Za týden budu v překrásné zemi. Týden, jak víno hrdlem proběhne a věrná žena doma přijme mne. Sklepnice víno nalívá. Sklepnice na něj se zadívá. Námořníků, pár šedých vlasů už máte a přece mi známý připadáte. Před 7 lety býval jste mladý, před 7 lety nebyl jste tady. Vzpomínám, děvče, vzpomínám, co krčem jsem proles, nevím sám. Možná, že i tu za svobodna jsem mnohou sklenku dopil do dna. A šedý vlas, ten v krásné zemi za týden žena vyčeše mi. Sklepnice víno nalívá, sklepnice na něj se zadívá. Zda námořníku vzpomenete si po té době 7leté na ono okno s vzpomínkami, pod kterým děvče spalo s vámi. Vzpomínám, děvče, vzpomínám, co děvčat jsem líbal, nevím sám. V přístavech kdysi za svobodna mě každá holka byla vhodná. Jen jednu však jsem miloval a tu jsem si za ženu vzal. Sklepnice víno dolila, oči si dlaní přikryla. Pane můj, krátkou paměť máte, zda aspoň na to vzpomínáte, že ruku tenkrát děvčeti jste dal a pro ně přijít jste sliboval? Toho už děvče nevzpomenu. Vzpomínám jenom na svou ženu. Sotva doslechla slova ta, zbledla, jak sněhem zavátá a v krčmě nikdo nepostřeh, že do noci vyšla jako dech, že v srdci mráz a kámen pod nohama, přístavní nocí sama jde a sama a jediný, kdo ruce jí podává z dola, toť vzkypělé vlny na okraji mola. 7 let v bídě šťastna jsem žila, že jsem mu tenkrát uvěřila. Dnes vykoupit můžeš jenom moře ty, život dřív věrností šťastný a teď prokletý. Tak jako vzpomněnek hvězd kytice na nebi plane, pod mořem hluboko oči dvě ztroskotané, neslyší v kajutě námořník opilý, že z očí těch rozbitých vlny se vylily. Vlny se vylily a vítr je do noci žene a z jejich hřebenů volá hlas utopené. Zabil si lásku a věrnost mou, do světa posíláš bolest zlou. Slzavý hrobe, hoře mého, komu ach budeš kolébkou. V továrnách už odpískali, v kasárnách už odtroubili. A v domečcích podél cesty bledé lampy uhasily. Za přístavem na výšině
Ne, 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 není to takový. Ne, no, chcete, aby to bylo dál? Nebo máme určitě změnit? Ne, jestli tě nevadí čtěny, jestli chcete potrestat, tak můžu číst ještě. Za přístavem na výšině okny obrácený k moři pevný bílý domek stojí a v něm ještě lampa hoří. Podél stráně úzkou stezkou chodec řídí kroky svoje. 3 roky za tebou jedu, dnes dojíždím, hvězdo moje. Neslyší nikdo, jen věrný pes ze vrátek vyběh a k nohám mu kles. O kolena se otírá, pro radost neštěká ani. Fidelio, můj věrný pse, jak hlídal si mojí paní. Do studny noci okno se jak prsten propadá. Mikuláš k oknu přistoupil, oči na ní přikládá, však na dně hlubiny. Bože můj jediný, na cizích ústech přisáté zří rety Eviny. Cizí ruka jí po ňadrech a podél boků pluje, jak lampu tělo ženino došera rozsvěcuje. Plá bílé tělo půlnocí, plá rudý plamen v něm, 3 roky věrnost v plamenu tom lehá popelem. Od okna oči odpadly jako 2 kameny. Od pěstí sevřel ruce své námořník zrazený. Pěkně pse hlídal si, chatu mou. Dostaneš odměnu slíbenou. Nejprve tebe, pak jeho i ji zabiji. Jak hvězda nebem padající se myhl nůž a páš. Zoufalou ranou ku prahu psa přibyl Mikuláš. A Fidelio, věrný pes, zří na něj okem mdlým a ještě ruku líže mu jazykem krvavým. Námořník ke psu schýbá se a děsím zachvěje. To nejsou mrtvé oči psí, toť oči z Marseje. To nejsou mrtvé oči psí, to zrak je děvčete z podmořských hlubin, přicházející oči prokleté. 2 smutné oči vrátí se a křičí noční tmou. Mikuláši, proč zabil si věrnost a lásku mou? Ku prahu domu přibodnut pes nožem kaleným. Na vrata noci přibyt muž je vlastním srdcem svým a teprv teď, až raněn je, pozná, co zapomněl. Ve vlastní ráně najde nůž, kterým sám zabíjel, neb srdce lidské nožem je, anebo ranou je a nejvíc, nejvíc ze všeho bývá oboje. V továrnách už odpískali, v kasárnách už odtroubili a v domečcích podél cesty dávno lampy uhasily. Strání dolů kráčí chodec. Skleslých ramen, skleslé šíje. Věrnou svoji lásku zabil. Nevěrnou už nezabije. V přístavu spí lodě temné. Lodě, lodě, odveste mne. Ze všech stran zří děsivě mrtvé, věrné oči 2. Uprostřed moře mezi skalisky nenávistně větry dují. Plouživé vlny se na útesech v zelené zmije proměňují. Však z klubka hadů, kteří syčí, železně se k nebi tyčí maják. V útrobí jeho ocelovém jen pro jednoho místo je. By jasným světlem reflektoru zažehnával zlé příboje. Buď mnoho hoře musí mít, buď mnoho síly musí mít, kdo dovede sám proti moři zvedat štít. K majáku jen jednou za rok loď potraviny přiváží a strážce jenom jednou v roce se lidským slovem oblaží. V hodince svojí smrtelné sám sobě na věž vytáhne černý prapor. Z paluby družní námořníci hledí po moři. K 50 námořníkům kapitán hovoří. Hola, stateční námořníci, pohleďte v širou dál. Z majáku hlásá černý prapor, že strážce dokonal. Na tomto místě moře je zlé a strážce musí mít, kdo za něj se z vás námořníci tam půjde postavit. 50 mužů stojí jak 50 stromů v lese. A žádný z řady nevystoupí a žádný nepohne se. Holá, stateční námořníci, zda mezi vámi jest, komu svět zřítil se v sutiny a zůstal beze hvězd. Ten krunýř samoty, železné, nechť vezme na svou hruď. Kdo hvězdu ztratil na světě, sám jiným hvězdou buď. 50 mužů naslouchá a stojí jako sloupy. Žádný však v řadě nehne se a žádný nevystoupí.
holá stateční námořníci, zda mezi vámi dlí ten, jemuž zločin jako krysa hryže svědomí, pro toho může místo je v majáku hlídat pláň. Kdo ve světě si život vzal, ty život tady braň. 50 mužů slyší to, slyší i Mikuláš. Kapitáne, chci místo to, chci věrně držet stráž. Bez konce širé moře je, jde vlna za vlnou. Hrob jedné vlny druhé je zelenou kolébkou. Nad mořem maják, věrný pes, vln střeží bludný kruh. Je v jeho věži Mikuláš a s Mikulášem Bůh. No, musím říct, vlastně samozřejmě tady často se vybírají dlouhý, ale vlastně teď jsme se dostali od těch krátkých básní, vlastně teď jsme se úplně od těch krátkých, o kterých jsme se bavili, dostali vlastně těm úplně nejdelším, což vlastně musím říct, Martin, když si první to přinesl, tak úplně nejdelší básní tam, kde byla, a zároveň nebyl schopný přečíst. Samozřejmě, že jsme krátko, že jdou, protože to byla pěkná básna, samozřejmě. Je dobře, že jste přečetla celá. To je, já jsem právě jako předesílal ten věk, jo, do toho. Toho Volkra, ten neskutečný, jako, to je prostě neuvěřitelný příběh, prostě, kdy jako vlastně pravdivý z toho života, že jo, kdy prostě ta, jako ta svině, prostě, jako on to zradil prostě a pak přijde a toho nejvěrnějšího, prostě, který k němu jde a tak prostě, prostě neskutečný, kde se sebralo v tom mládí, tolik, jako, to tolik moudrosti o tom životě a světě. Tak, je to tak. Já poprosím, taky nebude přestávka, kdyby Berča ještě přečetla teda jednoho Volkra, bylo to se připravila. Ale ještě předtím to jenom proložím, protože jsem si říkal, že to proložilo, tak já tady často nosím takovou knížku, která se mi Zapadlo slunce za dnem, který nebyl. Což Ivan Verniš udělal takový výbor zapomenutí, opomíjení a opovrhovaní z jiné historie české literatury. Jo, a jsou to vlastně nějaký, jako sebral po antikvariátech různý básníky, které se vlastně nikdy neproslavily. Tak já jsem tady zrovna našel z toho období, kdy právě že Jiří Volkr, takový vlastně jeho současník, o který dneska nikdo nic neví. Často lidi to třeba vydali jednu básnickou sbírku a tady přečtu třeba Ladislav Dimeš. Jo, v 1901 se narodil v Rosice u Chrudimi, pracoval jako další tajemník Masarykova slovníku naučného, finanční koncipient, ale prostě během života se napsal čtyři básnické sbírky. A tady z jedné, kterou právě napsal někdy v té době, kdy právě Volkr vydával básně, to je třeba má básem Člověk, jehož jsem potkal. Jen bída mi zírá z očí a hlad, kam noha nesměle vkročí, zůstává stát. Otevři básníku srdce do kořán věz, že sbírám-li větry ze všech stran, třesu se jak pes. Jak vlk jdu na rohu města vít, smečky se dovolávat. Člověka přicházal Bůh nezabít, nušej si, kdož dáš mi svůj kabát. Takže vlastně... Takže dostal dobře jako Volkr a dneska o něm nic nevíme. A pak tady ještě zaujala báseň, který Karel Malva Pokorný, redaktor odborných časopisů, napsal dvě sbírky v životě a jedný je taková jako próza, báseň próze, která se jmenuje Blbec. Na zádech sedí hrb, aby na něm mohly ležet škatule a hadry a chleba a hrnec a krk a hlava s očima a hubou a nosem a ušima a vlasy. Z hrbu lezou ruce. Jedna tvrdá jako dřevo, aby na ní mohla být harmonika, a jedna zase taková jako had, aby mohla do harmonika z harmoniky a kolem harmoniky. A drejcery padají na ruku a ruka chleba strká do huby a tu všivou havit mačká. Nohy lezou po zemi, nosí harmoniku ke drejcarům. Dobře tak, že jsou nohy, ale mezi nohami je žrádlo pro vši. A vši kradou harmonice muziky. Oči, jedno kouká, kam chtějí nohy odnést harmoniku, jedno štípá jako vši a krade harmonice muziky.
v nose jí žrádlo pravši. Huba žere chleba a bere harmonice muziku, když nedostane žrát. A když hraje harmonika, dostane hudba chleba nebo grejcary a grejcary dají chleba. Do uší lezou muziky a dělají v uších ajajaj, teče do kabátu. Nic neleze tak do kabátu jako muziky ajajaj. Pásený kopec. A tak jenom teď přijdem k folkloru, ještě tady jeden Karel Erban, taky úplně zapomenutý básník a jeho báseň Domácí skřítek, taky někdy z 20. let. Vzlét pod městěských pavučin a letěl bez křídla. Vzlét nad komín a jeho dým a strašidla. Spí, spí a hned se probudí, uspí a neusne. Když celý dům je v kostele, je doma Bůh a neděle a matka dítě hlídá. Je na petlice závory a v kamnech světlou hmoura. Plaší se v chlévě, nemá tvář a děs svůj vypovídá. Pásný Domácí skřítek. Tak to na proložení z Volkrových zapomenutých současníků a teď teda poprosím tě Verčo ještě o Jiřího Volkra. Mě právě fascinuje, čím jsem starší, já teda jsem patet asi od narození, jo. Já se nesnažím, aby něco nebylo patetické, já miluji patetické věci, já jsem patetická, takže já už jsem se rozhodla, čím jsem starší, že to nebudu zakrývat a tady mám pocit, že k tomu je trošku příležitost. Taky čím jsem starší, tak tím víc vnímám přírodu a tím víc se mi líbí ty verše o té přírodě, jo. A líbí se mi právě, že ten Volker vlastně to taky nějak vnímá. A už to mi jako mladý. Jako, no. Ty budeš patetická stará paní jednou. Větvička s kvetoucí jabloně. Pěkně tě vítám, halousko, s květy růžovými. Nedala tě mě má milá, ale cesta tichá, bílá, do jara ze zimy. Domů tě odnesu, na stolek postavím a budu hádat, kdo tě ztratil asi. Byla to žena se zlatými vlasy, byla to dívenka červená, čí byla to větévka zlomená? Do noci zasvítil kvítek tvůj spanilý. Milá nám odešla, jaro je s námi. Budem si vykládat, co jsme kde ztratili a komu jsme ztraceni sami. Tak já myslím, že to je krásné patetické slovo před přestávkou. My teď půjdeme na přestávku a za 4 hodiny se tady zase sejdeme a máme pro vás připraveni do druhé půlky pár překvapení, možná zazní písnička. Takže po přestávce zase tady večer na báseň druhá půlka. Děkujeme. Tak, my vás vítáme na druhé polovině. To jsou zase noví lidi. Všichni jsou úplně stejní. Fakt, jo. Všichni jsou tady. Pane Růžička, pořádku všechno? Jsem si myslel, že... Tak vás vítáme na druhé polovině. Opět tady Martin Bržek a Veronika Kubařová. Já jsem si říkal, čím začneme vlastně tu druhou půlku, protože tu první jsme začali vlastně úplně nečekaně básněmi Jaroslava Duška. Tak jsem si říkal, že by to chtěl ten úvod taky něco tak jako netradičního, jo? Počkej, já přemýšlím. No mě napadá, když my jsme tady předtím dávali prostor, tak pojďme teď někoho vytáhnout opravdu, jestli... Že by zkusil, jako jestli tady... Jestli... Jako, myslíš, že by divák přímo... Ano, my jsme to mysleli vážně předtím a znova se k tomu vracíme. Jestli je to někdo, kdo má chuť... Ale já prostě... totiž znám ty Martinovy nápady, protože spolu hrajeme taky, že improvizační divadlo, my jsme trojúhelní představení, takže tam jako na ty jeho nápady jsem jako zvyklý, jo. A vlastně v tom pořadu mě nenapadlo do toho zapojit, jako, ale... Možná, ale může se to stát, protože často sem chodí diváci, co chodí opakovaně, mají tu poezii rádi a půjčujou se tu knížky, tak je to třeba fakt není někdo, kdo by si chtěl zarecitovat něco. Jo. Možná pan Růžička. Ano. No tak. Jestli to nevadí. Nevadí. No tak my jsme si to teď... Trošku jsme mysleli, že se nikdo nepřihlásil.
Ne, já to už bychom... No samozřejmě. Já si myslím, že... Vy jste asi nebyla v první polovině, protože to byste si netroufla po tom mým přednesku. Mně to dušek. Pojďte takhle, ať na vás vidíme trošku. Nepojďte za ty Martinovi nápady, jak to znaci k improvizaci často teda vyjdou, jo? On dostane najevěšo často lidi, který bych to vůbec neřekl. Snad si to správně pamatuji. Já mám takovou oblíbenou básen právě taky od velmi neznámého autora. Tak pojďte sem, ale vás to všichni vidí. Jste nějak? No nahoru, pojďte sem. Když už jste se do toho taky zmocnila. Já se nebudu stydět tady. A vlastně já se zeptal, že jste poprvé tady. Vy jste poprvé tady dneska na večeru na báseň. Aha, a máte ráda poezii. I po první půlce. Tak se připadá jako nějaký komise, víš? To je citátorka. Ne, tak taky zatleskáme teda. Tady Tak třeba jenom křesní jméno. Kateřina. Takže Kateřina dneska v tvém pořadu má... Divačka Kateřina zarecituje básně. To je vlastně premiéra, v tom pořadu je divačka recituje básně. A je tady ještě poprvé, takže jí to vlastně je věta poezie je nakažlivá. Tak Kateřino, a jakou básně? Nebo nám to řeknete až potom, prozradíte? Ne, je to od neznámého autora z minulého století, který se jmenuje Jan Divý. Neznám. A báseň se jmenuje Uschlý pot. To je od Broškovi, koukám jeho oči. Ruce křivé a z nich pot kape na zem. Na zem hlubokou a udusanou mou těžkou prací. Kdo mi zaplatí? Moje ruce na zem kanou těžký pot, který se do země vsákává. Co z toho vyroste? Květina? Možná mrtvého brouka probudí? Co z toho vyroste? Strom, který do výše bude své plody dávat. Za mou těžkou práci, kterou mi nikdo nezaplatí. Ještě jednu bych si klidně poslal teda. A recituje líp než ty. To může dělat jakýkoliv, vy se nemusíte všemu smát. No tak jestli chceš, já nevím, tak jestli vám to nevadí, tak se klidně. To je zajímavý autor. Máte ještě jednu? Ale možná si něco dovymyslím, já si ji úplně přesně nepamatuju. Tak klid, tak pojďte. To je od současnějšího autora, který jsem... Je to od ženy, která se jmenuje Karolína Huhlova. A s tím Divišem nemá nic společného. V minulém životě. Ne. Jsi možná ho četla. Má trochu jinou zase poezii. A ta báseň se jmenuje Suchý květ. Nemá nic společného se suchým? Ne.
Když bych náhodou hrál na housle, nevadí vám to? Ne. No, hrává se teda. Vítr fouká proti mne v zahradě, kde už dlouho vrzají vrátka. Slavík na tom stromě nad vrátky zpívá ještě hůře než ta vrátka. Slavík ještě hůře létá než tvá láska. Slavík ještě déle létá. Snad něco vymyslí. Slavík ještě déle létá a létá ku potoku planoucímu něžnou září z tvého nitra, protože ty záříš. A ta vrátka, která už dnes nevrzají, pohltila tvá láska. Bravo. Tak teďkon ta celá řada po jednom je. Můžete také recitovat. Jak se ještě zeptáme se ještě na jméno? Kateřina. To druhý, předtím bylo taky Kateřina, takže... A ty básníky, to jste říkala, tak... Ty máte knihu jejich? Ano, od té ženy mám knihu, avšak diviše jsem našla na internetu. No, nezní to tak nepravděpodobně. Právě zní to nepravděpodobně. Trošku ten přednes je podobný mému čtení. No, taky si říkám, taky jsem to tady nechtěl říct, přišlo mi to tak, no. Jo. Jasný. Pojďme si přečíst kousek šalvy. No ne, tak trošku podobně. Tak... by nám Kateřina přečetla kousek. No ano. Doufejme, že umí číst, aby jsme ji nedostali do úst. To bych nerad. Máme tady dalšího tvýho básníka. Ne, ale já mě opravdu... Je tady něco, co bych rád jako ještě od toho Šaldy. Protože on tady... Můžete ještě pro nás... Samozřejmě já bych to mohl přečíst sám, ale pojďte si sednout, jo? Já budu dohlížet. Tady ho co dělá. Dostracen. Tak ono samo to vás navede. Jestli byl ještě brýnou škoktáš. Pro nějakou legraci. Dobře. Nedávno vyšla knížečka veršů Miroslava Rute Zjasněné oči. Zjasněné oči se jmenovala ta knížečka. Odložil jsem úmyslně referát o ní, až se vysloví většina literárního tisku, aby bylo možno soudit
jsou děti nejen autora, nýbrž, jak je slušno a spravedlivo, i kritiku. Jsou případy, kdy kritika zasluhuje spíše soudu než autora. Autor a je ze znakem našeho slabožství, že se tento druhý soud, mnohdy závažnější soudu prvního, odkládá ad calendas graecas. O knížečce pana Rutově psali se, pokud vím, referáty velmi pochvalné. Zdůrazňovalo se v nich zejména, že se zde ke slovu přihlásilo nové mládí. Mládí programové, mládí, jež chce a dovede býti opravdu mladé. To jest teplé, prosté, radostné, naivní, bez smutku a mudráctví. Některé recenze pozdravují ve sbírečce pana Rutově nový umělecký styl naivní, sladký, zákonně přirozený, opak přetíženého verbalismu včerejšího. Nyní, kdy tedy víš, co máš před sebou, otevři brachu s náležitou úctou sešitek pana Rutův sešítek a začti se do něho se mnou. Sbírečku zahajuje Rozluka v červenci. Báseň pro autora velmi asi charakteristická. Klíč celé jeho skladby lyrické. Básník vykládá, jak žil dlouho v jakémsi mrzutém konvenčním manželství se svou duší. Patrně paní velmi lakomou, která mu nedala ani se najíst. U žebráckého stolu, z něhož jsme po léta drobty jedli spolu. Žil s ní, lásku chytráckou a chladnou, až kdysi v létě život osmahlý tulák vpadl do jeho příbytku a omámil básníka tak, že pronáší ke své ženě duši nezdvořilé Buď s Bohem má duše, družko má stará, ty křehká, čti dál. Jsi příliš pro noce jara, pro noce touhou a polibky vlahé, kdy uprostřed světa srdce je nahé. A odchází bez lítosti s veselou písničkou. Ano. To se nejdůležitý se dívat, chce začovat tykat, Martina. Zápalu Kolegyně. A teď je tady ještě, jsem chtěl... Jsme to Martině předtím dát, abych dělal knihovejský výtah. Ano. Dělal z minuty na minutu, jo. Ano, on teď před tebou okamžitě poznám, dokážu prokrátit. Ano, to jsem... My knihovníci umíme, jo. Můžeme to prokrátit. Jak vidím, tebe by na knihovnickou nevzali. To dělal výtah. Já dokážu krátit básně, to nikdo ani nepozná. Já si to do příště podtrhám, jo. Já jsem se dostal těch příštěma brailema, a on mi říkal, že to opravdu je pravda, že má slabý braille, blbě čte, že má malý písmenka. A teď jsem zjistil, že když to máš dál od toho, tak to možná ještě líp, člověče. Jo, je to možný. Můžem to zkoušet. Nemusíme, hele. Pak to zkoušej doma. Jasně. To je nový braille. Vytáhni ještě něco dalšího. Vy jste optička? Ne. Ale můj děda se učil optiky. No tak to je. No k té poezii. Když to tam Martin najde. Ano. Protože tím se asi dostaneme... To mě je oblíbeným básníkem, je jednou se Veroniky, co má tady za básníka. No, ty jsi spoustu další, ale... Pojďme něco jen dát teďka. Děkujeme, Kateřině. Když nás se předpokládáme to, tak vidíme, že se tady ještě dneska se uvidíme.
Já nevím, jako tam padlo slovo naivní, jo, tak jsem si říkala, no, že možná to je chvíle na, na ty moje naivní básně. Ale to by možná bylo hezký, protože oni jsou naivní vlastní poezii. Aby jsme jako nějakýho cypherpastu nesrovnali. A máš tady hezký tady zápisníček na ty básně. Jo, to jsem dostala od kamarádky a byl po ruce, když tam přistála nějaká první, tak jsem... A to je opravdu hezký, jak si básně začala psát teď. No, to, ne, vypadá, to je, ano, deníček 34 leté ženy. Ve 13 leté, to je dívenka. A dostala jsem ho podle mě tak ve 28 a od té doby tam přistala. Tak jo, tak přeště něco to tam. Ale to je ale hezký, teda musím. Je to odpovídá to tomu naivnímu, ne? Chtěla jsem nakouknutý do dívčí duše, ale už je to vlastně to ženské duše. Tak přečti, tak přečti. Báseň. Veroniky Kubařové. Ano. Je to z cyklu Básně zlé. Jsem doplněk. Doplňuju jeho svět. Moc toho nevím, ani neumím. Když náhodou něco vím, tak to doplním. Doplňuju prázdnou půlku postele. Doplňuju vše, co potřebuje, vesele. Nesmím se kabonit, to doplněk nesmí připustit. Když chce, tak se pěkně oblékám. Když chce, tak se neoblékám. Vyplňuju prázdné chvíle, pomáhám mu plnit jeho cíle. Když pracuje, čekám v koutě. Když přemýšlí, mlčím a netvářím se hloupě. Nemám právo po něm něco chtít. Mou povinností přece je ho doplnit. Včera se něco změnilo. Horko mě celou polilo. Začala jsem se chvět a chtěla se rozbrečet, ale to nesmím, jsem přece doplněk, co doplňuje jeho svět. Jako myslíš s jinou obálkou než to? Když na tu obálku napíšeš zle. Tady je další, to jsme je kurva, to přeskočí. Na tam záležku nemám, ta je opravdu už, ta není publikovatelná. No. Jestli teda chceš přeskočit kurvu, tak na, v tomhle okamžiku tady mám knihu, jestli někdo z vás zná Michala Singera, výtvarníka Michala Singera, tak tady mám knihu obrázků krásných jeho. A on taky píše básně. Ukaž jenom tu knížku, jak vypadá. No. Takhle vypadá ta knížka a takhle vypadají jako obrázky, ale v reálu jsou velikánský. No. Takže čteš z toho něco? Já z toho něco přečtu. Trošku zase všichni bojíme, jestli teda... Ale to je... Anděl... Na tebe nepročetla zase něco divačka. Já to zkusím tentokrát. Anděl 1, jo? Se jmenuje jeho básně. Zelená, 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 křižovatka u anděla, cedule centrum, v prostoru zatracena. Rybí oko bufetu, opilci před zavírací dobou v baletu. Všichni i lautr skornatělí, jak medúzy a rybky nocí zprůsvitnili. No, je tady ještě Anděl 2. Ta chvíle, když s kouřícíma rukama prodavačka bramboráků v zavírací době vychází z dveří. Obrovitá ňadra, plynové balóny, jí táhnou studeně žhnouce. Andělem z hůru, žena pomalu míjí patra čtvrté, páté, zrychluje a nad střechami prudce mizí v temnotě. A nejkratší je Anděl 3, ještě vidím, s šikma a prudce do očí bije ledový déšť, ale ještě víc mrazí v podpaží lahváč, s kterým se ubírám rozsvíceným andělem. To je hezký. Michal Singer. No tak to je pro mě zajímavý typ. A pojďme teďka ještě teda
do tvýho zápisníčku. Ano. Dobře, tak ještě tady mám jednu takovou, která je docela, taky je z cyklu Básně zlé. Zlé básně. Zlé básně. Pokračuj. Sedli si spolu ke stolu. Sedli si spolu ke stolu, trochu se napili a dlouho se spolu bavili, aniž by tušili, že nejsou sami. Nevšimli si té dámy, té vdané paní, co místo spaní žehlí jednomu z nich košile. Co je na tom ale nemilé, ne, není to ta jedna promile, kterou oba mají, oni ji totiž nevnímají. Slova další z nich padají, ani jeden ji nemilují, jen sebe chtějí milovat, jen na sebe se ptát, jen sebe objevovat, zkoumat a pitvat. Pro onu ženu místo není, ani k sezení. Proto tu stojí s žehličkou a s duší takhle maličkou, že nebude nikdy babičkou. Hlavou honí se jí tlustí a problémový sloni. Na poplach srdce zvoní a můžou za to oni? Oni dva u stolu sedící, řešící herečku, slonici. Můžou, nemůžou, ženě s žehličkou nepomůžou. Ta kouká na ně a říká si, koho z nich vzít po hlavě žehličkou? Způsobit tak bouli maličkou. Dvojice způsobuje ve mně zmatek. Můj muž a jeden černobílý chlápek. Jmenuje se Karel Čapek. No tak to možná ještě se do těch se třeba v jednu třeba přečteme. A pojďme teda, ty jsi teďka četl, jsem si připomínal, Michala Singera. A teďka teda rovnou teda bychom řekli Verče, jakýho básníka má teďka, co by po sobě, protože když jsi četla sebe, co by si jako po sobě přečetla? No to už nic radši, ale já jsem jako chtěla, aby se na ně dostalo, jo, tak já jsem řekla, že po panu Seifertovi těžko, ale pan Seifert po mně, jo, já mám prostě ráda pana Seiferta. Mně strašně přijde, že je v něm něco takového českého, úplně prapůvodního, průzračního. Mě to něčím strašně baví. Mm-hmm. Tak můžu ho připojit? No, samozřejmě. A máš tady knížku Maminka. Mám tady knížku Maminka. A tady je jedna báseň jeho, která teda mně přijde úplně vlastně až brutální, ale mám ji strašně ráda. A jednou jsem seděla v porotě recitační soutěže, kdy říkala malá holčička, asi 8letá, a říkala ji tak geniálně, že jsem už neslyšela nikoho tak dobře říkat. Tak to zkusím. A asi ji znáte, oni jsou, zrovna ta maminka je taková notoricky známá, ale tak ono neškodí občas si to připomenout, ne? Kytička Fialy. Po druhé nesmíš utrácet. Prozraď mi, kolik pak stála. A těch pár maminčiných věc znal jsem už téměř nazpaměť. Šetřila vždycky zmála. K holiči radši měl si jít. To znám již, teď možná dodá. Zítra budeš chtít na sešit. A kde na to mám všechno vzít? Krejcaru je dnes škoda. Jen násilím jí vtiskl jsem ten modrý chomáček jara. Když splácela mi polipkem, zaševililo její mrtem. Synáčku, už jsem stará. Rok co rok se tak zlobila. Později míň už sice, když vázičku si rozbila, dávala kvítka spanilá do sklinky od hořčice. Hodiny bijí za stěnou, děsí mě němota zdiva. Maminka tvář již zastřenou na lůžku leží, s kolenou nehybně sukně splývá. Zvedám jí ruku, je v ní chlad. Prsty jsou přitisklé k dlani. Kytičku chci jí do nich dát. Už naposledy tentokrát. A ještě se mi brání. Můžeš ještě jednu klidně. Miroslav Seifert, to je vlastně z 50. let, maminka sbírka. A oni jsou pěkný vlastně básně ze všech období, že? Ty rýmovaný i ty pozdější, že? Nerýmovaný, jsou zase najednou úplně mnohem, úplně vlastně jiný, to mm-hmm. jsou úplně radikálně změnil styl. Tak já tě poprosím, na to ještě. Tady je zase jedna ta přírodní, jo? Svlačec. Víte, jak vypadá svlačec? Někteří říkají,
Nic se nevíte, máte se nevíte. Třeba to pochopíte. Nad škarpou visí u silnice, obtáčí dlouhá stébla žit. Jen kapku rosy a nic více v kalíšku svém ti podá pít. Tak lehce jde se po cestnému, jak okusil by vzácných vín. Co říkal chlapec? Zdálo se mu, že zavonil dech maminčin. Krásně, tak je to samozřejmě jeden z největších českých básníků. Já Brny taky jenom rád, v podstatě všechny básně, a dokonce někdy umím z paměti, tak si to na ně nespomenu. A tak jsem si říkal, proložím taky, a já tu knížku Seifert, tady takový výbor velký mám tamhle někdy, tak se jsem zapomněl vydat na stůl, tak tam bych se říkal, že tak přečtu tady, co mám tady v jednom výboru všech možných básníků 20. století. A je to teda básen jedna z těch 20. 30. let, je to z roku 37. knižky Jaro s Bohem. Chtěl jsem přečít nějakou pozdější, ale možná potom se ještě k tomu dostaneme. Ale teďka teda z knižky Jaro s Bohem, je to taková známá báseň, ale já si pamatuju, jak jsem třeba v 17 letech jsem ji zhudebnil, hrál jsem na kytaru. To by se nechtěl slyšet. Píseň o lásce. Slyším to, co jiní neslyší, bosé nohy chodit po pliši. Vzdech je pod pečetí v dopise, chvění strun, když struna nechví se. Prchávej někde od lidí, vidím to, co jiní nevidí. Lásku, která oblékla se v smích, skrývajíc se v řasách na očích. Když má ještě vločky v kadeři, vidím kvésti růži na keři. Zaslechl jsem lásku odcházet, když se první rtů mých dotkl red. Kdo mé naději však zabrání, ani strach, že přijde zklamání. Abych neklesl pod tvá kolena, nejkrásnější bývá šílená. Všechny ty rýmy je vlastně pak fascinující, že začala psát tu poezii vlastně úplně nerýmovanou a úplně jinou a šla mu úplně stejně dobře. Tak, Martine, co ty na to? Přečteš, máš tam větší písmena, nebo povoláme divačku? To uvidíme, já to mě mě ještě jenom zajímalo, jestli to máš takhle i jinde, když třeba hraješ v divadle, že najednou přijde divačka a začne hrát za tebe. No, většinou, když ten text znám, když je tam nějaký text, tak ho znám předem. Ale je nějaké představení, kde čteme taky. A dokonce Shakespeare je to v divadle bez zábradlí. Mnoho povyku pro nic. Tak tam je to jako zrežírovaný tak, že jako vojáci za američtí vojáci, my jsme v amerických uniformách, američtí vojáci za druhé světové války ve 30. letech čtou do éteru, jako prostě do éteru čtou mnoho povyku pro nic, takže my tam máme mikrofony a opravdu čteme, jo, takže a já tam využívám téhle své přednosti před čtení. Taky. No tak Kateřino, chodte teďka do divadla bez zábrň na tohle představení a jo, zase budete proto na jevišti. Ale pak jsou představení, kde se ten text musí mít z paměti, že jo, to taky. Taky jsem to zažila někdy. Počkej, Martin, když o tom mluvíš, já jsem si vlastně vzpomněl, že ty, kde ty to učíš? To byl takový oslý můstek. Ne, to nebylo, to mě jenom napadlo z toho důvodu, že tak říkáš, tak jako vlastně ten text někdy musí umět, tak jsem vlastně došel, že ty učíš. Ano, je to pravda, teď se to prokáže, učím na katedře nonverbálního divu. A tam vlastně říkáš, že ty moudra, tak se musí někdy umět zpamět, někdy se čte. No, a jo, tam, ano, taky naštěstí tam učím takový abstraktní předmět, jako je, který se jmenuje improvizace, takže je to hodně abstraktní a tím pádem to všechno tak nevíde hned tak najevo, jo, takže tam já můžu mluvit. A já myslím, číst vlastně. Ano, teď můžu. Já jsem jako, stejně tak jako prostě říká tady Veronička o tom Seifertovi, tak já mám takového básníka, tou poezí se tak hezky. No, Veronička, jo. Veronička. Takže já jsem chtěl se taky jako svěřit, asi o tom to taky je, že se svěřujeme s těmi svými jako poklady a rozhodně mezi těmito poklady je pro mě pan Jeffers, jo. Takže jestli znáte Robinsona Jeffersona,
Ano, jo. Takže určitě víte, nebo mi dáte za pravdu, že to je prostě pokladnice úžasná. Tento úžasný podivín, nevím, jestli to ví, kdo z vás to ví, on opravdu, prostě on popisuje, on žije v přírodě a opravdu je to takový ten, to je jeho tvář, jestli já nemyslím, že to vidět, jo. Ale opravdu jako ta kamenná tvář, on žil na útesu, opravdu na kopci, nějaký, kde nic není a opravdu vlastnoručně si tam vytahal kameny a z těch kamenů si postavil dům a v něm jako žil a tam psal jako prostě Robinson Jeffers. A byl to, myslím, dokonce jeden z oblíbenců Charlesa Bukovského, což je jako zajímavý tím, že on neměl moc oblíbený básníků. On jako poezie vždycky říkal, je falešná, neměl to rád a pár jako oblíbenců měl ten Robinson Jeffers a s tím, že byl takový samotář, jako Charles Bukovský, tak ten ho měl rád. No. Určitě, nebo leckdo bude znát jako titul Pastýřka putující k Dubnu, protože i nějaký divadelníci se toho zhostili, jsem tam. Takže to je prostě dílo, to bychom tady fakt museli být ještě další hodinu a pustit si muziku a vypnout a zasnout světla. A já bych četl. Tak to ne a hodinu. Bychom byli u nárpisu a... Je to nádhera, jako, kdo to zná, tak mi dá zapravdu, kdo nezná, tak zkusí přihmouřit oko a já zkusím taky přihmouřit oko a zkusím něco z toho vám naznačit. Když se dál nedostane, Veroniko, prosím tě, buď ve střehu. Ani se modlí tady. O krásná skálo, jo, se jmenuje tato básně, kterou jsem zrovna tady jen tak jako mi padla do oka. O krásná skálo, strávili jsme noc v neschůdné rokli Venanského potoka pod východní Rosochou. Skalní stěny a horské hřbety, samý les a les nám trčely nad hlavou, javory, sekvoje, vavříny, duby, madrona i nejhořejší vysoké, štíhlé santalučiánské jedle, zlížející nad vodopády příkré skály k vězným propastem. Leželi jsme na kamení a udržovali malý oheň pro zahřátí. Po půlnoci jen dva, tři oharky rudě zářily do tmy v počínajícím chladu. Přiložil jsem hrst suchých vavřínových listů na skomírající ohniště a odložil je k lesním a opět ulehl. Obložil je k lestím a opět ulehl. Oživení, on taky netušil, že to bude legrační. Oživení plamen ozářil tvář mého spícího syna a jeho druha i mohutné čelo kolmé stěny prokle za potokem. Ozářené listy mi tančily nad hlavou a v závanej vzduchu rozehřátého ohněm a bylo lze rozeznávat kmeny stromů, ale především skalní stěna upoutávala mé oči i mysl. Nebylo na ní nic obzvláštního. Světle šedý diorit s dvěma, třemi šikmými pruhy. Dávno uhlazený nekonečným padáním sutin a vod. Žádné kapradí ani lišejník. Jen čistá, nahá skála, jako bych viděl skálu v prvotním čase. Jako bych skrze povrch rozzářenými plameny zahlédl podstatu její hmoty, její niterný život. Nic zvláštního a přece nemohu ani říci, jak to bylo zvláštní. Zamlklá vášeň, niterná ušlechtilost a dětská líbeznost a úděl rozdílný od našich osudů. Skála v horách jako mohutné usmívající se dítě. Jednou zemrou a také mý chlapci dožijí a zemrou. Náš svět projde rychlejšími křečemi změn a objevů a tento náš věk zajde. A vlci budou vít v sněhu kolem nového Berléma. Ale tato skála zde bude dál mohutná, vážná a nikoli mrtvá.
energii svých a tomu bude dále podpírat celou horu. Osamělá skála po mnoha navrstveních staletích do jejíhož bytostného života jsem se vcítil s láskou a s obdivem. Ale jenom jsem chtěl, napadlo mě během toho čtení, jestli si nemyslíte, že si to vymýšlím. Ne, je to zde napsaný a já jsem to přečetl. No, je to teda vynikající. Čero Berzen Jeffers, já jsem ho dlouho nečetl, tak se budu muset doma přečíst. Ne, to je moje knížka vlastně, že jo. Taky jsem dostala, vlastně je to dobrý trailer, Martin. No. Jo, ne, no. Ty pro diváky samozřejmě. No to ještě se k tomu můžeme vrátit, to je jako, můžete i číst někdo z vás, ale je to nádherný. A já bych možná teďka to proložil teda, zrovna jsem měl o tom Charles Bukowski, že vlastně měl rád Robinsona Jefferse, tak tady přečtu jednu jeho báseň. Já tady často z něj čtu, protože ho mám hrozně rád jako básníka. On napsal strašně moc jako básnických sbírek. No. Většinou lidi znají jeho prózy, ale napsal si 5 románů, ale vlastně napsal si 80 nebo 100 básnických sbírek. Vlastně celý dny trávil doma Charles Bukowski a psal básně. Jo, a tady třeba je z jedného knížky z 80. let, krásné básně dvě. Někdy si tak sami, až to prostě dává smysl. Myslím, je výrok, který krásně navazuje na to Robinsona Jefferse. A přečtu tady báseň, která se jmenuje Co to dělám. Musím přestat bojovat s těmi divokými machry na dálnici. Když se dereme do sebe menších skulin s rádem řvoucím dopoledne, večera i noci. Když se vlastně toužíme posadit do stínných zelených zahrad a tiše si povídat na drinky. To nás k tomu žene? Vzrostlé nechty? Nebo to nám nestačí u ženy? Co za bláznoství nás nutí pořád tahozanost smrt? Bojíme se mísy v nemocnici, nebo slintání nad nedovařeným hrachem, který nám přinesla znuděná sestra s tlustýma nějakýma nohama? Co nás tak hloupě a střeště nutí dupat na plyn jenom s jednou rukou na volantu? Neuvědomujeme si klid něžného stárnutí? Do jaké války se tak necháváme naverbovat? Jsme nejzvrhlejší z celého plémě. Zatímco se skvělá muzea, vynikající umění, generace vědění, noří do zapomnění, zatímco hledáme hloubku ve svém kretenství, skončíme jako fotografie. Skoro v životní velikosti, která bude viset jako výstraha na zdi na dopravní policii. A lidé se trochu otřesou a otočí se jinam. A budou vědět, že přílišné ego nestačí. Charles Bukowski, já ho tady rád čtu, protože to je dobrý typ, protože hodně lidí ty jeho básně nezná a oni jsou skvělí. Tak, Veroniku, teďka něco napadlo, když jsem dočetl Charles Bukowski, že by to navázala. No, právě mě to napadlo a nevím, jestli to najdu. Ale tady jsem si vzala knížky od autora současného Tomáše Teichnera, kterýho jsem objevila tak, že právě jeho básně máme v představení Terapie. On přišel na premiéru a předal nám ty jeho sbírky. To mi přišlo něco takového. Sám proti celému moři, jen tak, jak mě Bůh stvořil. Muž, co prošel okem síta, a se světem za zády už nepočítá. Sám proti celému moři trpělivě čeká, až se do něj vnořím, a já hledím do svého neurčita, člověk, se kterým se už nepočítá. Sám proti celému moři chlapec, co se jeho ploše dvoří, a i když budoucnost je skryta, minulost už do světa nepočítá. Sám proti celému moři, před krásou, o které se nehovoří, ten pohled všechno boří, sám proti celému moři. Koukám, to je dokonce pro Veroniku. Ano. To je Kubařovo věnování v úctě Tomáš. To jsme dostali všichni, jo.
A všude je napsáno. To je Veroni. S láskou nikdy nezapomenu, ne to. Jestli tam o tom moři a takhle mě to vrátilo k tomu Jeffersonovi, pojďme ještě kousek té pastýřky. Já tady na to koukám, to je strašně hezký začátek knihy. Nevadí to? Ne, nám to nevadí, my jenom, že ta knížka, ta básně, vlastně celá ta knížka. Jenom pro vás. Ten knihovický vítr bysme mohli. Ze dveří malé jednotřídky obrostlé sekvojemi vyrazil hlouček dětí. Právě když se po úzké cestě mezi hustými kmeny blížila postava. Podle dlouhých světlých vlasů dívka. Jinak její děravý hnědý plášť mohl patřit také muži. A pospíchala směrem tam někam k severu, doprovázena stádečkem ovcí. Mladá a útlá tvář zahářela oduševnělou radostí a byla až příliš něžná na to, jak jí ošlehal vítr. Jak dívka šla, vždy některá z cupitajících oveček pootočila hlavu, chtějíc vzhlédnout k její tváři, zatímco se jiná otřela o její nohu huňatou plecí. Školáci se zastavili, řičeli spíchem a překřikovali se. Už táhne, toulavá Klárka z kopcí, tam měla 50 ovcí. A teď jenom 8. Ne, 9, 10. A kde máš zbytek, Klárko, he? Radost oživující dívčinu tvář pohasla, nicméně kráčela dál, jako hluchá, upírala pohled daleko dopředu a napřimovala hlavu, jen něžné rty jí cukaly. Druhá stránka. Posměváčkové se rozběhli za ní rovno mezi ovce, které poplašeně popoběhly, pouze starý berán, držící se u dívče na boku, zůstal a toliko trochu sklonil své zkroucené nohy, ale rohy. A jsme doma. Ale neohlédl se, ani se neplašil. Já to jsem počkej, jednu věc, ty musíš být ty výuce od toho. Jeden máš tam od textu, a se budu učit na tížko s tebou teďka. Jenom mě napadlo, jak asi kroutí ty nohy. No, jeden z uličníků křičel, že nepodřežeš i ovce, když si oddělala vlastního tátu. A jakási tlustá holčice se připojila, hele, Klárko, kde máš milého? Pustil ti k vodě, viď? Po tom, co se stalo. Se směješ, viď? Já jsem proto těch střížených domů. Prostě je to krásný, já. Vidíte, stačí jenom písmenko změnit a celá atmosféra. Prdeli. Takže určitě si to přečtěte sami. Jestli to ne. Teď už víme, že jsou to rohy a můžu poprosit. Já už jsem se uklidila, už bych to dala dál. Atmosféra toho skvěle. Malá nádraží, to je velice krásná báseň. Když ji vychutnáme, teď když pozorně ticho. Malá nádraží. Cože málo? Malá nádraží. Malá nádraží. Malá nádraží. Ano, jako to nádraží, tak to malá. To nádraží, malá. Jsou krajiny, kde děti ještě vlakům mávají. Vždycky jsme malinko smutní na malých nádražích, kde nikdo nečeká. Najednou máme bílou duši z bezu. Najednou je v nás příliš z člověka. Zase je nádherný, myslím, že dokonce minulý týden byl výročí. Jo, měl, já jsem to koupil. 100 let vlastně. Narození. 100 let od narození. A také je vlastně dobře, že se ho jsem teďka přinesla, že si ho připomínáme. Tak tě poprosím ještě o jednu. A já si tady taky jednu zatím najdu. Oblíbenou. Není to je veselá, ale to je neštěstí. Takové ticho je, když těžní věž odsune pohyb na stranu a lano odepne, jak zbytečné šle z ramen mrtvého. Je ticho po ránu, když popleněno mlčí hrdinství a ze šachty se dere černý kouř. Krásné, já mám rád tu básně třeba od něj a to znamená dětství.
brána podepřená zlatými meči a kdo do ní vejde. Na večer maminky nám umývaly nohy, dnes bych tu vodu pil a jak jsme usedavě spali. Byl drevokocur místo veverky a rybka utonulá z hlani. Stříbrné neděle a tmavohnědé pátky, uprostřed týdne lahávala středa a úterý se téměř nekonalo. Jedenkrát do roka se někdo oběsil, lidé šli za rakví a bez ní vraceli se zpátky. Někdy se nesedali na pochod, zůstaly mítiny a k smrti velekané laně. A toho zlého jsme se bávali, dny byly z rybízu a noci z kokrhané. Puškorec zvonil jako jedy králů, předkové hnili v líbezné rodné zemi. A ve vyhaslých kamnech bydl strach a ten je pořád, pořád v nalezení. Okolo chodí pešek a kdo je hloupý, tak se neohlédne. Jan Skácal. No, tak pomalu asi budeme v závěru, když jsme tady mohli číst opravdu hodně dlouho. Toliko trochu sklonil své skroucené rohy. Neohlédl se. Ani se nepočne. Když budete odcházet, tak to bude znít. Jeden z uličníků křičel. A tak dále. My jsme tady ještě měli přechystaný, jsme tady Vrchlického, přechystanýho a možná jednu básní od Vrchlického bychom nám mohli, protože je kníže básníků. Jednu od Vrchlického. To jsme tady dlouho nečetli. Takže buď to přečteš ty, nebo může i někdo jako zaskočit. Ale vinde, jestli máš jednu přechystanou nebo náhodnou. Náhodnou. Chcete číst někdo? Já si dám, uvidíme. Třeba vznikne něco dobrého. Cestou. Jo, tady vidím cestou. O, lid mne zná a v srdce své mne vpiše už malých závistníků zmlkne zbor závistníků. Lid ví, co mě v mojich písních výše pro jeho snahy, sílu, vzlet a vzdor. Lid jádro mé jest, nechť sám letím výše. V sny jeho mihnu se, jak meteor. Předtím jsem chtěl říct netvor. Ale bylo by to podobné. Vždy v konci toho lidu byl jsem celý a lid a básník si již rozuměli. No já to zakončím, ještě to dám tady v Vrchlickém z výboru, který sestavil Ivan Verneš, to byl skvělý výbor, protože Ivan Verneš je kabinet mistra Vrchlického, byl Vrchlický opravdu mistr básníků, to byl ten byl jako Bukov, který byl jenom básník. A tady je skvělá báseň ze sbírky Bodláčí z Parnasu z roku 1893 a jmenuje se Promenádní koncert. Jo. A je to úplně jako skvělá atmosféra, vlastně v tom trošičku pak cítím toho Verniše později, to je opravdu jako velký, oba velký básníci. Promenádní koncert. Kaštany jsou samé květy, dámy nové toalety, ukázaty vyšly nám. Při hudbě ve chladném stíně, v zlatém písku na žofíně, chodí spány sem a tam. Jaký vítr ton schon a pestrý, mladost krása obě sestry, rendezvů si dali sem. Mladost krása šepneš v tichu a v té hudbě řeči smíchu je ti všecko prázdným snem. Roztržitě zraky zvedáš, mladost ztratil krásu hledáš, u nohou tvý žlutý list. Vítkou v hudbu šumzní stromů, nebylo by líp jít domů, v dom chichotu dál číst. Takže nebylo by líp domů, v dom chichotu dál číst. Tím říkám, že můžeme tady k závěru a máme tady jako překvapení tu píseň, ale ještě předtím se zeptám teda Martine, tebe, vlastně, aby jsme trošičku možná teď uvedli na pravou míru to tvoje učení. No, já myslím čtení. Tak možná, že to leckdo pochopil, poznal, nebo takhle. Tady jenom jsme chtěli říct, že Kateřina je studentka katedry nonverbálního divadla, která zde recitovala a my jsme to takhle jako udělali, jako že to je divačka, abyste to nepoznali. Nicméně nevím, jestli to z toho bylo jasné nebo ne, ale obě
ty básně ona improvizovala, jo, takže jenom patří její. Někdy vymyslí jméno básníka a rovnou tu báseň. Ano, udělá to ještě i po třetí, pokud budeme chtít. No tak můžu. Pokud máme budete chtít. Připravenou tu písničku na závěr. No? Že máme písničku, ale to až jako překvapení. To je potom překvapení. Dobře, takže jako, děláme jako by nic teď. Takže to je vlastně tvoje studentka, která sem přišla a je vidět, že vlastně divím se, že vlastně takový učitel má tak výbornou studentku. Tak to je překvapení. To bylo překvapení. Takže ještě jednou děkujeme. Máme to překvapení, protože říkala Veronička, že má ráda Hanu Hegerovou. A je to od koho je ten text? Je to, myslím, překlad od Pavla Kopky, asi to já, bude, já si že myslím, jo? Že to byl Pavla. Ano. Ano. Pavel Kopta. A je to písnička původně od Jacka Brela. A my jsme si vlastně řekli, že abychom jako na závěr tady zahráli nějakou písničku, že ji tady Veronička zaspívá. A co jste nečekali? To je krásný. Já myslím, že to chce údiv. Vlastně to tady já začínám být taky úplně. Před vystoupením tak narychlo. Jednou a půlkrát se cvičili. Takovou táborákovou verze Anny Hegerové. Jacka Brela a teď vlastně... Haničko, nezlobte se na nás. Vám ji zahrajeme. Hanička se nebude zlobit. Tady Martina slyčí, můžeme takhle. Takže uvidíme, co jsme to tak jako připravili jednou a půlkrát, tedy se může stát, že jednou jsme to zahráli celý, teď se může stát, že tam dojde k nějakému zádrhelu. A to prostě tak. Prosím vás, tak přátelé, nebuďte překvapení. Zpíváme. Podívejte si tempo, jestli takhle pomalu. Už 10 let nám láska slouží, a nebo my sloužíme jí. Kdo žízeň má, ten pije zlouží, a kdo má hlad i kůru. Rozešli se tisíckrát v tom pokoji, kde páchne plyn a kde i dnes kolébka schází. Ty ztratil si chuť dobývat a já zas chuť krýv sladkým sen. Náš zlatý květ už mi tam vlází. O lásku má, má sladká, když na lásku přísám. Že ať se štěstí točí zády k nám, já stále mám rád. Netrá mi vzít, když strop se vroutí, les vyhořel a je z něj drout. Se srdce zbyl v košíček sproutí, čím zastavíme drahý prout. Zády k nám,
Krásný podání, ty myslím Veroničku. To bylo trio naše. Našeho tria. Začínáme s tím vystupovat, samozřejmě. Jak se budeme jmenovat? Vystupujeme. Já bych suchý z vlaku. Pod. Suchý pod bych nás. Suchý pod, takže nová folková skupina Suchý pod. Samozřejmě, protože překvapení už proběhlo, zůstali jsme z toho všichni štají. A teď je ještě taková jako možnost, jo. Jestli, když už tady jako padlo něco o improvizaci a je tady poezie, jestli na závěr neimprovizujeme společnou. Že bys ještě byla na závěr báseň improvizovaná. Společná. No, koukám už na hodinky, Martine, za 5 minut po 11. jo, ale můžeme... Tak dobře, tak až po 11. Já už jsem to tak úplně směřoval do té tečky, jo. Teď už to tam jako tak hezky dospělo, že vlastně už jsme to, a teď jsme to vlastně tak jako najednou nahodili, že ještě bude jedna píseň. Tak se zeptáme diváků, chcete ještě teda improvizovanou píseň, nebo už si říkáte, je to akorát? Ano. Ano. Co vám zbývá, když jsme se takhle zeptali? Ne, už jsem domů. No, takže improvizovanou básně nebo píseň? Nebo píseň. Píseň. No tak vždycky děláme improvizovanou píseň. Chcete píseň? Báseň. Báseň. Dobře, tak bude píseň i báseň. To znamená zpívaná báseň. Ty si vem kytaru. A co budu dělat? Já budu pleskat. Ne, ty budeš s náma zpívat. Už se láhnu. A vy nám ještě řeknete, co chcete, aby se v té písni a básni objevilo. Nebojte se, nebudeme číst. Aspoň já tedy ne. Chcete něco, aby se v tom objevilo? O čem chcete, aby to bylo? Určitě. Ano, určitě. Má stejný dojem někdo, nebo ne? Moře. Moře? Kuře. Kuře stavení. Futrál. Futrál. Večeře. A já pozvu možná Kateřinu, ať se k nám přijde. Pozvíme Kateřinu. Ano, ano. Studentku. Předehra. Moře, futrá, to ještě tam bylo. Tak určitě. Někdy se ve mně převaluje hoře, převaluje se ve mně jak oceán nebo moře. Kdo to hoře do mě dal, kdo to sakra udělal. Hořet, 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 hořet. To moře, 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 moře. Nevypadá vůbec, vůbec moře. Tak dobře. Vypadá moc dobře. Řekl pohřebák. Dobře. Tak určitě, až Zbrozek dočte dvě knihy, půjdem na kutě. Je to můj nejlepší pohřeb, zatím nejlepší, mám dobrý futrál. Futrál, futrál, kdo ti ho tam dál? Až Zbrožek dospívá, půjdem na kutě pít mlíčko. Veroničko. A Kateřina jede teď solo pro Kateřinu. Zapůjdá, to nejde, to nejde.
doma čtou to, co pan Zbrožek čet. Protože si chtějí přečíst to, co opravdu by. Počkej, to si vyřídíme. Tak určitě. Víme, že si to jednou s Zbrožkem vyřídíme. Já myslím, že už dneska vůbec nezaspíme. Vstupní, co se zaplatili, tak všichni jsou tady bez honoráře, všechno vstupní, jde vždycky nějakou dobročinnou organizaci, která spolupracuje s Dědickým divadlem. Tentokrát je to opět organizace Ferda, která poskytuje sociální služby v severních Čechách, takže děkujeme, že jste přispěli. A jinak vás pozvu na další večer na báseň, který bude za měsíc, opět v pondělí 28.3. a budou tady jako hosté herečka Aňa Geislerová a rapper Vladimír 518. Takže kdo chcete přijít 28.3., tak si můžete zakoupit vstupenky a zase tady na večeru jedna báseň. Takže ještě jednou děkujeme a dneska Veronika Kekubařová, Martin Zbrožek a Kateřina Wernerová. Děkujeme.